Já se pamatuju, jak mě chodil brát po zádech a všichni jsme tak úplně, ta byla ticho, tam mluvím, ale vypadalo to jako když je v tranzu a mluví to vlastně Sokrates. Jo, on to tak zdramatizoval. Jo, to byl naprostá fanta. Já myslím, že to potom, když vy jste ho poslouchali, že to trochu asi napodoboval. Určitě, ale tenkrát to bylo teda opravdu, teda, to byl otřes přímo. Jo, tak to s náma zacloumalo, když občané Atenští oslovuje. Jo, bylo to krásné. To nebyl jenom studentský. A ten velmi nelíbí je, možná nebyl sám, že Patočka byl vyhozený a říkal, že to je nesmysl, že prostě je třeba Patočku získat a ne vyhodit. Dík to je neocenitelná pomoc, dík to ten, já nevím, že... A přesvědčil ty ostatní, že s tím souhlasili, když na sebe veme závazek, že Patočku převychová. To byl doslova, teda byla řečeno převychová. Takže prostě Patočka začal být převychovávaný a mohl přijít znova na to. A Patočka teď, my jsme to poznali, my tohle nevěděli, že? Ale poznali jsme to, že když jsme doprovázeli Patočku třeba po přednášce k tramvaji, Patočka se furt rozlíšel. Kde je jeho vychovatel? Jo, a teď najednou říká, já už musím. A naskočil do již rozjíždějící se tramvaje a ujel Cibulkovi. To se jmenoval Cibulka. On pak přišel, odešel na Slovensko, že já tam. No ale počkej, tak ale on ho přece přemluvil, že téměř jako vstoupil do strany, že jo, Patočka? No tak to zase já nevím. Patočka o tom rozhodně uvažoval. No. A prostě nakonec ho neudělal. No neudělal, na to máme ale... zase vyprávění od rodiny, jako jo. Jo, o tom já nevím jestli nic. O tom něco víš. Ne, já prostě, já měl svý potíže s komunistama, já nevěděl, jaký má Patočka. Takže já jsem například měl povinnost jít do univerzitní knihovny a tam vypsat přesný nějaký věci, tam 4 nebo 5 svazků, Marxových a Engelsových spisů, který vydávali, začali vydávat začátkem 30. let v Německu sociální demokrati, že? A to bylo ještě vystavený tehdy tam v čítárně, takže já jsem si to jenom tak vyndal vždycky, tam jsem to četl, tam jsem poprvé teda s Gustem našel takovou prvotinu básnickou Engelsovou. Engels napsal báseň asi v 15 nebo 16 letech, báseň na Ducha svatého. Až byl z pietistický rodiny, je málo známo. No, kterou jsem si taky opsal. Mě zachránili před tímhle, až se to projednávalo na vědecké radě. Nejenom tedy na katedře, ale na vědecké radě fakulty. Tam přišel dvakrát návrh, dvakrát po sobě návrh, aby byl dodatečně vyloučen. Tak mě zachránili Ludvík Svoboda a Ladislav Grieger, oba partajníci, který to smetli se s tou. Jak to nevím, to jsem se dověděl, až když jsem dostudoval od Flinty. Patočka dostal dojem, že já tam dovedu některé věci organizovat, takže potom, když on byl vyhozený a já byl vyhozený, ne vyhozený, ale nebyl nikde přijatý a tak dále, a byl jsem ve stavobytu v Jinonicích, tak za mnou poslal jednoho mladého muže s doporučujícím dopisem, aby se na mě obrátil a já bych věděl, že od něj, abych mu poradil, jak může získat zaměstnání třeba
takový, jako mám já, pomocný dělník. No ale co říkal Patočka té disertaci? No Patočka, moc se mu to nelíbilo. Měl řadu takových námitek, výtek, ale ne tak generálně ne, ale měl tam takový... Já mám z toho takový, já to moc nepamatuju, ale byl jsem z toho zklamaný, jsem si to ani nepamatoval. Prostě se mu to nezdálo. Na daleko větší dojem na něj udělal, že jsem si zařídil takový krásný zaměstnání, kde vydělávám peněz, dost, pak jsem měl trošku míň teda. Když to skončilo, tak jsem dělal betonáře. Patočka byl největší genius na interpretace. To byl fantastický interpret. My jsme to poznali už na těch presokraticích a zejména na tom Sokratovi, kdy nám běhal mraz po zádech, jak najednou skrz Patočku mluvil sám Sokrates. No, tak on dovedl s neobyčejným takovým vhledem přečíst něco a domyslet si to, jak to myslel ten dotyčný. Jo, Patočka najednou k našemu obrovskému, hlavně Jirkovu, obrovskému překvapení začal říkat, že ten Tejhal vlastně hezky píše a tak dále. Je to vlastně jenom takový rozvedený Bergson. A já měl námitky, že to není Bergson, a začal jsem vykládat, co je podle mě Bergson. A Patočka mě tam utřel hrozným způsobem. Heda potom, když všichni odešli, tak říkal, tak dneska dostal z Bergsona 5. Tak totiž to nebylo žádný přátelský scházení, jo? To bylo tvrdý. My jsme kecali o všeličem, Patočka vždycky měl něco připraveno filozofického. A když šlo po tu diskusi filozofickou, tak Patočka byl tvrdý. To vy jste už vůbec nepoznali, jak dovede Patočka být tvrdý. Ale jo. No ale to vůbec nemáte ponětí. My jsme zažili, jak Patočka byl tvrdý na nás kluky. A jak byl takovej až opovržlivě takovej vstřícnej učí děvenkám. Je tam povolil kdy jako krávovinu. A on tak schovývavě s ním vždycky to. A my, když jsme něco, tak jsme dostali takový nářez. No prostě, ne, ale on dovedl být sprostej úplně, jasně. Takže já jsem doštudoval. Protože jsem doštudoval, no a pak jsem přišel za Svobodou a říkal jsem mu, že nemůžu sehnat nikde zaměstnání, že přichází vždycky strašný posudek na mě. Svoboda jako vždy, doutník, jak hrom, kubánský doutník v hubě. Říkal, pane kolego, dělali jsme, co jsme mohli. Teď už se musíte postarat sám. No jo. Já jsem za Rígerem jsem tam samozřejmě nešel. Za Rígerem jsem šel v jiné věci, když jsem se optal, jestli by nebylo náhodou možný. To byla taková po tom 20. sjezdu. Tak byla taková bubleva trošičku a tak jsem říkal, jestli byste pro mě nenašel aspoň nějaký jaký místečko v filozofickém ústavu, až mě bylo jasný, že na fakultě to nepůjde. A tak jsem o tom s Rígem mluvil a dokonce pak jsem se setkal i s Kosíkem bez souvislosti s tím a Kosík sám navrhl, že bych tam mohl, že by bylo možná lepší, kdybych tam dělal jen nějaký knihovnický nebo nějaké místo a tak. A pak to mě jsem byl samozřejmě všecko. To měli oni sami s tím potíže a tak. No, tak. A Kolmana si neskoušel?
No jistě, že ne. Jistě, že ne. On Kolman si mě nepamatoval. A kdyby si mě pamatoval, tak by to bylo ještě horší, pač. Já jsem se hlásil uprostřed přednášky, chtěl jsem ho opravit, když tam řekl volovinu, když přednášel tu symbolickou logiku, že on měl o to přednášku. Ano. On věděl naprostý hovno, on to věděl. Jo? Nepředstavitelně. Já jsem přečet pár stránek z Rasla Whiteheada, že teď jsem viděl, jaký kraviny on tam říká. Jo. A to zas my jsme se neznali s Kosíkem, ačkoliv jsme oba chodili do Gimplu ve Slovenský. On byl o rok starší, já jsem s ním zřejmě přišel do styku, jenom když jsme hráli proti Oktávě jako Septima, jsme hráli fotbal a on hrál fotbal a já taky. A byli jsme na každé na jiné straně, tak ale to já nevím, že to bylo už, když ho pustili. Když už se nepustili, ale když už byl osvobozen, ale ve špitále, kdy už měl po té infekci, po tom týfu. Takže já jsem se s ním vlastně neznal, ale poslal jsem mu ten svůj článek, tu recenzi dialektiky konkrétního a na základě toho jsme se pak setkali. Tak to už jsme ale v roce 64. To bylo 63, 64, no tak 63 ještě vlastně, 63 to vyšlo. 63 to vyšlo. No ale v té době už Patočka... V té době Patočka... ...vydal tu knihu o tom Aristotelovi, 64. No tak to bylo tak, o tom něco vím, ne z vlastní zkušenosti, ale z důvěryhodných pramenů, že Patočka, když ho vyhodili definitivně, prožil takový jako dost jako napínavý období, že nevěděl, jestli nebude na tom zase jako za války, že by šel někde kopat tunel nebo něco tam dělat, ale ukázalo se, že nějakým způsobem, kdo tam pracoval, taky nevím, ale že Otakar Chlup, který mezi tím měl kabinet a později ústav pedagogické akademie, stal se akademikem, ho vzal do toho ústavu jako pomocnou dílu do knihovny. Taky dělali tehdy opatrně, že jo. A ovšem to bylo formálně, fakticky i Chlup věděl, že ta Patočka bude dělat něco lepšího. A Patočka skutečně napsal celou řadu věcí, že jo, pracoval jak divý. A Patočka přišel s jakousi novou ideou, s novou koncepcí, která byla překvapivá a třeba takový sousedík do dneska to není ochoten ještě vůbec o tom diskutovat, že vlastně Komenský je vzpomínán jen jako pedagog a emigrant a tak dále, ale že to byl velký myslitel, velký filozof, sice hodně ukecaný, ale jako, že to byl pozoruhodný. A že vlastně, a to je Patočková myšlenka, že vlastně to byla alternativa k Descartovi. Patočka nám vždycky líčil, co je v ústavu, že tak krásný bylo jeho líčení, když najednou z ničeho nic byl Ludvík Svoboda, to už jsem jako neřekl, že když umřel Rieger, takže ředitelem se stal Ludvík Svoboda filozofického ústavu. A najednou Ludvík Svoboda byl zbaven funkce ředitele a ze Sovětského svazu byl znovu povolán k záchraně Kolman. A
Patočka nám pak líčil, jak Kolman, když přišel, tak svolal všecky. Tak nejdřív první akt, to bylo charakteristicky, když přišel, tak první, co udělal v ústavě, je, že povolal všechny filozofy, který byli, aby měl volno, aby mu nedělali potíže, tak byli ty největší škůdci, byli rozesláni na praxi. Takže Sviták šel do pražských jatek. Kosík do ČKD a Kamarít do Ústí, do Chemičky. Kolman začal fungovat úplně, než se očekávalo, že? Nebo aspoň zvenčí jsme nečekali nic takového, to bylo prostě neuvěřitelné. Už to třeba, že krátce potom, co přišel, já nevím, jestli rok potom, byl v Mexiku ten mezinárodní sjezd filozofický a Kolman si vzal sebou Kosíka jako páže. Jednou mě pozvali kamsi do nějaký rodiny a byl tam taky Jirka Němec. Bylo od začátku řečeno, že mě chce vidět. Jo. Takže jsem tam byl, tak jsme tam něco vykládali. A bylo to domluvý, o čem bude se mluvit a taky. No a tak to bylo jedinkrát a asi jsem na Jirku žádný velký dojem neudělal, pač pak bylo ticho nějaký čas a pak přišel s tím Tejárem. A to teda iniciativně přišel a přinesl toho ten Sokolův překlad. No, od té doby teda se známe a on o mě teda věděl nějak z povídání, jinak nechodili jsme nikam spolu, až tedy, že on přišel. No a když jsem potom na toho Tejára najel, když konečně přijel z toho francouzského a mně se to zalíbilo a začal jsem teda s tím, no tak jsme přišli na to, že musíme sehnat další texty od Tejára. Patočka byl takový vyhovující vůči tomu Zelenému. Zelený měl blbý keci, jo, věcně. On teda taky se něco naučil. Za tu dobu on se od Patočky naučil spoustu věcí. Takže nakonec nebyl tak úplně blbý, jako byl na začátku. Ale přece jenom, ale celou dobu dával zprávy, pokaždé sezení. Mužík se najednou, když jsem začal na ty filozofické, tak najednou na chodbě mě chodil, vzal mě za flíger, a teď jak důvěrně mě tam začal něco sdělovat a rozhlížel se, jestli si všimli všichni studenti kolem, co byli, jestli všimli, že se držíme takhle. A já jsem se mu takhle musel vycuknout, to jsem si vzpomněl na Patočku, který se vzpomínal na to, jak za něj Zelenýho potkal. Zelený se k němu přihnal a podával mu ruku a Patočka nám říkal, no teď mě podává ruku, mě ta ruka také už se mu jí skoro podal, tak jsem ji hodně vtrčil dozadu. No, jo, tak. Ne, oni byli naprosto neprůstřelní, naprosto jako nestydatý, jo. No. Oni nevědí, co to je stud. Ale když si sám před chvilkou říkal správně, že po tom 64. roce už šlo skoro všechno. No to je skoro na jistých úrovních, ale my jsme byli pod dohledem policajtů. No. A jirchářské čtvrtky byly dřív. Jirchářské dřívky samozřejmě. My jsme u hromádky začali nějak 1.60, bylo to nějaký čas u hromádku v Moravské ulici a protože pak už nás tam bylo moc, tak jsme to přendali, navrhli jsme hromádkovi s Jirkou,
že by se to mohlo dát do Jirchář. Čí to byl původně nápad Jircháře, to nevím, ale byl to dobrý nápad. A Hromádka byl pro, jenomže pak se ukázalo, že na to nestačí. Jo? On to začal v těch Jirchářích a on musel jezdit po světě. Že? On byl užitečný pro režim jedině, když byl po světě. Že jo? Tady mu nic nepovolovalo. No, takže pak byl problém nějaký čas, jsme tam měli Václava Freje jako takového garanta toho, že dával slovo a bral slovo, až tam někdy tam furt dělali příkusy, že jo. No a pak Hromádka přišel s tím, že to není možné bez něj, že on tam nemůže furt chodit, takže požádal Součka a Souček tam pravidelně chodil a dělal předsedu on. A potíže měl jednak s takovýma šílencema jako Bert Miller, a který ho, to byl šílenec, a takový náboženský šílenec. A pak tam potíže byl, velké potíže byly s tím Večerkou, že jo, který tam fungoval jako policajt, který všecko donášel Tomáškovi a zároveň policajtu. Ten to dělal průklepem, ty zprávy. Takže policajti věděli, co ví Tomášek.